Dneska se opět podíváme na Pet Simulator 99, no a v dnešním videjku si musíme pokecat o jedné situaci, která se teď v Pet Simulatoru 99 stala. Nevyhla se ani našemu klanu. Každopádně ještě předtím, než se do toho pustíme, tak vám musím ukázat zase nějaký ten progres na mém účtě, no a to samozřejmě nemůže být nic jiného než dodělaný rank 23 a my si teď jdeme slíznout tu odměnu a vzít všechny ty rewardy, je jich tady 60, no a musím teda říct, že ty rewardy jsou fakt dobrý, jediný co není dobrý, tak jsou ty gem rewardy, ty jsou jako kdyby to nebylo nic, každopádně třeba 220 fortune flag, to je jako mega OP, nebo třeba například tady máme 5 giftbagů, 25 giftbagů, 5 mini čestek, 2 mini čestky, jakože ty odměny podle mě jsou hned několik milionů, jenom co si claimnete odměny právě z tady toho rank rewardu, no a samozřejmě největší odměna, která je za každý rank, tak je to, že můžete mít víc petů equipnutých a že můžete otevírat víc petů, co se týká vajíček, jinak tady máme teda rank 24, což je poslední rank, který my musíme dodělat a pak budeme mít maximální rank, který teď zatím jde získat. Každopádně update se nám blíží, takže z největší pravděpodobností s updatem přijdou zase další ranky, no a s tím samozřejmě i další odměny za ranky. Jsem zvědavý, jak to chtějí udělat, protože když se podíváte teďkon tady do pet equipu a koupím si tady poslední pet equip za 1,85 milionů, který můžu otevřít, tak tady už jsou jenom dva poslední coming soon a pak už budu mít equipnutých 99 petů, takže jsem zvědavý, jestli to udělají tak, že prostě 99 petů bude maximum, budete mít maximum teda nějaký rank 26 a pak už nepůjde nic získat, anebo třeba za ty ranky budete dostávat nějaký zvýšený procenta damage u těch petů, to uvidíme samozřejmě, jak to promyslí Big Games a co udělají v updateu. Co se týká mě, kdy si myslím, že bude update, tak já osobně si myslím, že teďkon skončí Clan Wars, ty skončí v pátek, no a potom bude týden oddychu a pak bude v sobotu update, až jakože za týden v sobotu, no a v tom přidají nový Clan Wars, nový lokace, nový ranky, nový exkluzivajíčko, nový exkluzivní enchanty, pravděpodobně nový exkluzivní hoverboardy a spoustu dalších věcí. Každopádně, až budu mít nějaký líky, tak vám to samozřejmě řeknu, ukážu ve videjku a vždycky, když jsou nějaký novinky, tak to vidíte tady u mě ve všech videích a streamech, proto si hned teď nezapomeňte zkontrolovat odběr, zkontrolovat zvoneček, ať to neprošvihnete, no a nezapomeňte mrknout dolů do popisku, kde jsou všechny potřebné odkazy, no a teď už jdeme na tu věc, která není tak úplně funny a o který si musíme dneska tady ve videjku pokecat. Ano, už jste možná zaznamenali, že Big Games měli nějakou velkou ban wave, což znamená, že zablokovali spoustu účtů na Pet Simulatoru 99. Jak to vypadá, když máte zablokovaný účet, vyskočí vám tady ta obrazovka, je to error 267, když vám to tam píše to saving error, tak by to mělo být v pohodě, stačí počkat nějakých půl hodiny a mělo by se vám jít přihlásit. Každopádně, když vám to píše ten error 267 bez savingu, tak by to měl být ban. Každopádně můj osobní názor je takovej, že Big Game něco podělali, že se jim podělal anti-cheat nebo něco takového, protože zabanovaných by mělo být víc než 50 000 účtů. Údajně Big Games mířili hlavně na účty, kde lidi automaticky pomocí skriptů sestřelovali tady ty balonky. No a tím pádem těch balonků bylo sestřelených fakt mraky, tím pádem bylo hrozně moc giftbagů, no a jak určitě víte, tak z giftbagů padají gemy, no a tím pádem taky samozřejmě rostla zase cena všech huge petů a prostě bylo víc a víc gemů v oběhu, takže Big Games se snažili zabanovat právě tady ty skripterský účty a boterský účty, každopádně to zabanovalo i spoustu účtů, které byly jakože asi podezřelý, ale rozhodně žádný skripty nebo žádný takovýhle věci nepoužívali. No a proč vám vlastně tady to říkám, vy byste si asi řekli, ty krásovármy, však je to dobře, že zabanovali hackery, že zabanovali skriptery, no ale já 100% vím, že spousta lidí, kteří nepoužívali skripty, tak dostali ban, mají s tím problémy, musí to řešit, musí psát na Discordu tikety. Každopádně, pokud se to stalo vám, ten účet 267 error, tak určitě se na to nevykašlete, napište na Discord, protože u nás v klanu se stalo hned několika lidem, že dostali bany jak na alty, tak na svoje main účty, napsali na ten support, no a dokázali jim pomoct a dokázali
dokázali je odbanovat. Ještě jednou říkám, já osobně si myslím, že tam mají nějaký problém a že to zabanovalo účty, které neměly být zabanovaný, a proto teďkon dávají ty unbany, no a musí projít všech těch 50 000 zabanovaných účtů a hráčů, který právě si zaslouží unban a který si zaslouží, aby ten ban jim zůstal. Někteří lidi dostali unban po tom, co napsali na Discord a napsali na support, někteří lidi dostali unban jen tak, takže pokud jste měli třeba včera tam ten error 267, zkuste se dneska přihlásit, po případě zítra, jestli právě nedostanete ten unban. Já teda to musím zaklepat, já všechny účty mám safe. Každopádně, co bych vám teď doporučil, nějakou chviličku zkuste moc návkovat, nebýt moc podezřelý, neposílat nějaký rakety různých jamů, petů a podobných věcí si na alty pomocí mailboxu. Myslím si, že to teď budou hodně kontrolovat a myslím si, že je teď velký riziko, že byste mohli třeba právě dostat ban, takže snažte se nedělat takový ty sus aktivity a už vůbec nepoužívat žádný velký skripty, žádný botování a podobné věci, ať nemáte nějaký problémy, ať to nemusíte řešit, protože samozřejmě většina z nás dala do Pet Simulatoru 99 spoustu peněz a myslím si, že většina z vás by byla mega naštvaný, kdybyste přišli o svý účty, o svý pety, o svý gamepassy. No a já jsem teda rád, že ve většině případech u nás klanu, myslím si, že ve všech případech to bylo vyřešený tak, že všichni dostali unban. Každopádně měl jsem teda z toho trošičku strach, protože kdyby třeba Psyche nedostal unban a všichni ostatní aktivní členové v klanu, tak vůbec nevím, co bych dělal, vůbec nevím, jestli by mě bavilo ten klan dál hrotit, protože Psyche mi s tím hodně pomáhá, Peťa taky, a já osobně bych nezvládal určitě se starat o ten klan natolik, jako mi s tím třeba právě pomáhá Psyche a podobně, takže jsem z toho měl možná větší stresy než kluci. Každopádně snad to dobře dopadlo, všichni by měli dostat unban a mělo by to být v pohodě, takže pokud vy s tím máte teď problém, dostali jste nějaký ban nebo něco podobného, tak nezapomeňte napsat na support na Discordu. Každopádně mi napište určitě dolů do komentářů, co si o tomhle myslíte. Já jsem z toho byl mega smutnej a mega naštvaný zároveň na Big Games, protože oni spoustakrát se na tu hru úplně vykašlali, když si vzpomenu třeba na Pet Simulator X, kde farmilo tisíce účtů v Diamond Mineu, Diamondy přes různé skripty a podobné věci, nic s tím nedělali, nikoho nebanovali a najednou začali banovat i nevinný lidi. Každopádně snad to teda všechno dobře dopadlo a všichni, kteří dostali ban neprávem, tak dostanou unban. Pokud vy jste dostali ban neprávem, ještě jednou říkám, nevykašlete se na to, buďte trpěliví, napište jim, vím, že je to těžký s Big Game s podporou, je to snad nejhorší podpora, která kdy u jaký hry byla, když to srovnám třeba s podporou u Epic Games nebo u Riot Games, nebo třeba i no, Steam má taky špatnou podporu, ale pořád lepší než Big Games, takže si myslím, že hru mají dobrou, podporu špatnou, některé rozhodnutí taky špatný, takže určitě se na to nevykašlete, napište jim tam, ať nepřijdete o svůj účet. Každopádně mi jdou do komentářů, napište, co si o tomhle myslíte. A jestli si myslíte, že tohle je špatný krok od Big Games, takhle banovat účty, a jestli by to mělo dělat třeba nějak manuálně a ne takovouhle hromadnou banwave, budu určitě hrozně moc rád za každý jeden palec nahoru, tak na to taky nezapomínejte. Zkontrolujte odběr, zkontrolujte zvoneček, příště už se uvidíme u nějakého veselějšího videa. No a nezapomeňte, že dole v popisku máte odkaz na náš merch, Alzu, Heurejku, až budete cokoliv nakupovat online. Vzpomeňte si, že Varmi existuje, vemte to přes ten odkaz, který je v popisku, jenom ho prokliknete, nestojí vás to nic navíc, pro mě je to velká podpora. Mrkněte se na ostatní videjka, no a já se na vás budu těšit u dalšího videjka nebo streamu. Díky za všechno a čau čau!